To španstvo. V dnešní epizodě rubriky Zkoušíme posilovny v Plzni se podíváme na posilovnu, kde to pro mě všechno začalo. A tou posilovnou je fitness centrum Alice. Ano, legendární Alice, kam chodí Filip Grznár, kam chodíval, nebo sem tam si zajde i Pavel Beran. Jinak, co se týče dalších epizod, tak nevím, jestli příští týden vyjde, protože tuhletu epizodu natáčím dneska, čili v pondělí, a přesně za týden mě čekají závěrečné zkoušky na vyšší odborné, neboli absolutoria, takže asi chápete, jak se v tuto chvíli cítím, no. Takže ještě uvidím, jestli příští týden vyjde nějaká epizoda. Ještě vám dám vědět, jo? No nic, dost kecání, dost tohohle úvodu a půjdeme se podívat, co všechno nabídne fitness centrum Alice. Měli jste možnost vidět pár záběrů z fitness centra Alice, které se nachází na Škvrnanech v Plzni. Jinak tentokrát to vemu velice stručně a jasně, abychom se tady zbytečně nezdržovali jako u předchozích dvou epizod, že? Takže jako první to máme vybavení, zde se nachází jen to, co potřebujete, jen to hlavní bench, stojan na dřep, zahrnut i pro mrtvý tahy, a že si tam můžete odjet velice těžký mrtvoly, to můžu jenom potvrdit. Také jednoručky. Tady dávám velký plus za to, že po 50ce jednoručce máte 55ky, 60ky a 74,5, které jsou přímo od Grznára, které jsem měl možnost i vyzkoušet. Jaja. Takže tohle je za mě velký plus. Atmosféra. Pokud si s něčím nebudete vědět rady, nebo se tam noví, tak ať už personál nebo lidi, co tam cvičí, vám milé rádi pomůžou, což je na tom to nejlepší. Prostě super. Tam vládne prostě přátelská neboli rodinná atmosféra, což je k nezaplacení. Jo? Toto fitko je určené, bych mohl říct, pro všechny. Ať už pro obyčejné cvičence, pro závodníky, kteří se připravují, pro ženy, také normálně kulturisty, jak jsem ji zmínil, pro powerliftery i strongmany. Prostě zde si může zacvičit každý, doslova každý. Ja. A zápor, já nevím, jestli bych to mohl považovat za zápor, malý prostor. Ja. Jako v minulosti jsem měl možnost tam být v době, kdy tam bylo doslova narváno, ale nebylo to až takový problém. Chvíličku jsem si počkal, ale ej, nejde to tak hrozný, nejde to tak hrozný. Až takový zápor to není. Ne? Takže to by bylo zřejmě všechno. Jak říkám, hlavně je na tom ta atmosféra, rodinný fitko.
Vřele doporučuju, ne vřele, doporučuju na 100%. Čili říkám vám, pokud jste ještě nebyli v Alici, jděte tam, vyzkoušejte si fitko a udělejte si sami o tom vlastní názor. Jo? Jak říkám, já ho doporučuju. Zde jsem začínal a mile rád se sem vracím. Vždycky. A ještě něco? Tohle bude ze shrnutí všechno? Jo. Zeď slávy YouTube členů. Zde můžete vidět zeď slávy YouTube členů, kteří tímhletím příspěvkem podporují chod tohle YouTube kanálu a taky jeho budoucnost. A díky těmto příspěvkům si budu moct do budoucna vylepšit ať už hardware nebo software, díky čemu už budou videa i streamy a další věci lepší, kvalitnější a na co nejvyšší úrovni. Takže druhou úroveň neboli Slayer má Tomáš Posilna a ještě připomínám, z každé jednotlivé částky si YouTube bere 30%, jenom byste věděli. Potom tam máme první úroveň, neboli Slayer, Dominic Films and Gaming a Pavel K. Klas. Těhle těm borcům, z kterého srdce moc a moc děkuji, této podpory si nesmírně vážím. Díky moc, borci, díky moc. No a pokud byste se chtěli stát YouTube členem, což je na Twitchi považováno za předplatné, tak dole v popisku videa máte odkaz na členství, anebo tady nahoře vpravo v kartě. To vás nasměruje přímo do sekce členství, kde najdete video, kde je vysvětleno, o co jde, jak to funguje, jaký jsou benefity a tak dále, plus jakou formou můžete jakoby platit to měsíční členství, ať už PayPalem, kreditkou nebo PaySafe kartem, jo? Tak jo, tohle už bude úplně všechno, jinak, jako vždycky, abyste pomohli YouTube algoritmu, tak dejte like, odběr, sdílení, zvonek a pokud ne, tak dejte dislike. To je vše z mé strany a uvidíme se u dalších videí, zatím zdar.